já jsem začínal 7 ráno v Zetoru v Brně, kde Zetor prožívá teďka dost velkou krizi, protože zemědělství se moc nedaří, takže je to trošku napjaté pro ně. Nicméně mají jako nové modely, které byly designované Pininfarina, na který dělal vlastně Ferrari. No, potom jsem byl v kombinovaném sportovním gymnáziu se základní školou. Tam to bylo velice zajímavé, vlastně jsme šerpovali nejlepší žáky za minulý rok. Byl jsem v třetí třídě, kde jsme interaktivně vlastně nějak soutěžili a vyplňovali nějaké testy, tak to mě jako strašně bavilo s těmi dětmi a měli jako výborné znalosti. No a potom jsme šli na konferenci o EET, která teda předčila všechny naše očekávání, protože tam bylo 1000 lidí, 28 vlastně vystavovatelů, kteří nabízejí pokladniční systémy a softwary, a viděl jsem tě ceny, viděl jsem tě nabídky a na základě toho jsem se rozhodl, že bychom to chtěli zkusit ještě udělat v Praze a možná v dalších krajských městech. Teď jsem v základní škole v Rousinovi, kterou podpořilo ministerstvo financí v rámci toho programu, který jsem vyhlásil vlastně 5 měsíců po nástupu, a kde vlastně už 90 obcí požádalo, dostalo už 2,6 miliardy korun a ještě jsme navyšovali ten program o 0,5 miliardy, takže celkově tam 3,1 miliardy a myslím si, že to je velmi dobrý program.